Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových filmových chyb. Poslední díl, kde jsem rozebíral filmy sám doma, se vám hodně líbily, tak v této sérii budeme pokračovat. No a dneska si vezmeme na paškal jeden z nejúspěšnějších filmů všech dob. No a ve své době taky nejdražší a nejvýdělečnější film Titanic. Člověk by řekl, že tomuhle tomu filmu se chyby vyhnou. No, není tomu úplně tak a na to se právě teďka podíváme. Když jdou Jack a Rose napřít lodi, kde Rose posléze poletí, tak se zaměřte na zábradlí. To má totiž spojovací ty, která v některých záběrech je a v některých zase mizí. Když jde Jack na večeři, tak prochází skleněnýma dveřma, který mu otvírá sluha. Ještě než mu je ale otevře, tak si můžete všimnout odrazu kamery právě v té skleněné výplni těch dveří. Všichni víme, že Titanic měl 4 komíny. Ve filmu to můžete jasně vidět, zároveň se ze všech 4 komínů kouří. Tohle je ale úplná blbost. Tomu odvodu spalin z těch kotlů totiž sloužily pouze první 3 komíny. Čtvrtý komín totiž sloužil k ventilaci anebo k odvodu výpadů z kuchyně, takže z ní nemohl stoupat černý kous. Když Rose hledá něco, čím by mohla Jackovi přeseknout pouta, tak najde červenou sekeru. Ta je ale za sklem, taky Rose rozbije a v jednom závěru můžete vidět, že tam je pouze jeden velký střep. Hnedka v dalším, když si tu sekeru bere, tak je tam ale zase hodně střepů. Když Titanic odplouvá z přístavu, tak je celá scéna natočená zrcadlově. Můžete si toho všimnout na některých nápisech, ale například i na kličce od kamery. Právě v publiku, který kouká na odjíždějící Titanic, je i pár kameramanů a ty mají na kamerách kličku nalevo, kterou musí točit. Jenže v té době se kamery s takovouhle kličkou nevyráběly. Zároveň tohle to můžete poznat, když je záběr na druhou stranu, kde ten zrcadlový efekt není, tak tam mají kameramani kličku na normální straně. Trubky na prvním komínu, ty záhadně mění tvar. V některých scénách jsou lehce zahnutý, v jiných jsou zase úplně jinak zakroucený. Můžete si toho například všimnout, když se ta loď potápí, tak tam ty trubky jsou úplně jiný. Titanic se potopil uprostřed Atlantiku a kolem nebyla žádná pevnina. Jak je možný, že když teda na začátku filmu je ta průzkumná mise, která vytahuje trezor z Titanicu, tak je za tou lodí vidět normálně pevnina. Když se Jack rozhodne malovat nahou Rose, tak vezme papír, tušku a udělá hodně silnou dlouhou čáru. Jenže v pozdější fázi, když se můžete znova podívat, jak Jack kreslí tu Rose, tak tam žádná takováhle čára není. Když Rose vstupuje do místnosti, kde ji Jack bude malovat, tak v jedné ruce drží šaty a v druhý držák pro Jacka. Takže si dveře sama otevřít nemohla. Otevřeli to nejspíš tak nějaký kulisák. Automatické dveře tehdy neexistovaly a pochybuju, že by tam měli nějakýho sluhu, který by ty dveře otevřel a bylo by mu jedno, že si tam vodí milence. Tady spíš jedna taková zajímavost, když Jack Rose utíkají před kalem, který po nich střílí, tak ten zasáhne kulkou andělíčka, který se rozletí. Tenhle ten andělíček byl nalezený na Titaniku a doteď se zachoval. Na konci filmu Rose říká, že bylo z vody zachráněno 18 lidí, jenže ve skutečnosti jich bylo zachráněno 32. Tohle to fejkový nižší číslo tak dává spíš na dramatičnosti té scény. Když dává Jack Rose papírek, kde je vzkaz, tak je ten papírek žlutý. Jenže v další scéně, kdy si ho Rose čte, tak je najednou ten papírek bílej. Ještě se vrátím k té scéně s tou sekerou a přesekáváním pout. Pokud si tuhle scénu pustíte zpomaleně, tak si můžete všimnout, že se opravdu Rose netrefila a tou sekerou trefila Leonarda DiCapria do ruky. Ještě že to byla maketa. V momentě, kdy je ta romantická scéna, kdy se Jack a Rose milují v tom zadýchaném autě, tak Rose položí ruku na sklo toho auta. Jenže tenhle ten otisk ruky je zvenčí jiný, než je později zevnitř. Jack má nějaký magický vlasy. Když je scéna v podpalubí, kde se tancuje, tak v jedné scéně, když Rose žádá o tanec, má vlasy na patku, hnedka v dalším záběru je má ale ulízlý dozadu a potom je má zase na patku. Jelikož se tenhle ten film natáčel téměř 90 let potom, co se potopil skutečný Titanic, tak tady taky nesedí několik datumů. Například, když Jack slibuje Rose, že ji vezme na horskou dráhu do Santa Moniky. Tahle ta dráha byla postavená až 4 roky potom, co se Titanic potopil. Zároveň, když se Titanic potopí a námořníci tam pak na člunech hledají přeživší na vodě, tak svítějí dlouhýma baterkama. Tyhle ty baterky ale v době, kdy se potopil Titanic, neexistovaly. Rose navíc v jedné scéně zmínila teorii o mužské nadřazenosti od Sigmunda Freuda. Tady opět, Titanic se potopil 1912, Sigmund Freud tuhle tu teorii publikoval až v roce 1920. A když Carl tady podplácí důstojníka, tak mu dává do kapsy 20 dolarovky. Ty v té době ale v Americe ještě neexistovaly. Začaly se tisknout až v roce 1914, 2 roky po potopení Titaniku. To stejný, že Jack kouří cigarety s filtrem. V době, kdy se potopil Titanic, cigarety s filtrem ještě neexistovaly. A socha svobody, když se Rose dostává do New Yorku, tak ta nebyla zelená, ale v té době, kdy se potopil Titanic, měla hnědou barvu. A navíc neměla osvícený plamen, ale ještě starý původní. Ten novej, který můžete vidět ve filmu Titanic, se instaloval až v roce 1985. Ve filmu je taková
taková nadšená scéna, kdy Titanic odjíždí, tak kolem něj skáčou delfíni. Ty ale v místě, odkud Titanic plul, nežijou. Když je ta epická scéna, kdy se láme loď Vejpůl, tak se ve filmu zlomí mezi prvním a druhým komínem. Ve skutečnosti se Titanic zlomil opravdu na půl mezi druhým a třetím komínem. V jedné scéně Rose uhodí číšníka a tomu začne týt krev. Pokud se na tuhle scénu ale pořádně podíváte, tak ale ještě předtím, než si číšník vůbec sáhne na ten obličej, už má ruce zašpiněný od krve. Když Cal zbaběle uteče na záchranný člun, tak to udělá tak, že si sebou vezme holčičku a všem řekne, že ta holčička nemá nikoho jiného přeživšího. No ale když nasedá na ten člun, tak si můžete všimnout, že je plnej ženských. Později, když Cal hledá Rose mezi přeživšíma, tak je ale ten člun plnej mužských. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Pokud byste chtěli další chyby ve filmu třeba i znova na Titanic, protože těch chyb je strašně moc, tak tady hoďte like. Kdybyste chtěli na nějaký jiný film, tak mi ho napište dolů do komentářů. Zároveň budu moc rád, když mi tady hodíte odběr, pokud se vám moje videa líbí. Tady se můžete podívat na další videjka, třeba na naše podcasty. Měli jsme tam už spoustu hodně zajímavých hostů a probírali jsme tam i různý zajímavý témata. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka a ahoj.